Tak, krásný den. Takové spontánní video zase. Někdo má kancelář na vyřizování zpráv a já jsem šla s Berýskem do lesa, takže jsem si šla tady ke stromu a řekla jsem si, že to udělám takový příjemný. A přišlo mi tam takový téma, stručně, rychle, výstižně, protože mě čeká zbytek zpráv a je to zrovna činnost, která mě fakt nebaví. Ale to téma bude, co mi tam tak jako přišlo teďkon, podívat se na situace, které se nám dějou v životě z jiného úhlu pohledu. A je to někdy těžký. Někdy jsme v té situaci neskutečně ponoření, hrozně se v tom topíme. A připadá nám to jako, že je to nějaká pomsta, ale vlastně, když si dovolíme odstoupit a možná představit si, jako kdyby se to týkalo někoho jiného, co bychom mu třeba v tu chvíli doporučili. Protože v tu chvíli, když si představíme, že jako kdyby ta situace byla někoho jiného, tak už nás to tam hodí automaticky do určitého odstupu. Ale někdy je to fakt těžký. Takže jenom tak mě to napadlo, že spousta lidí, i co mi tak různě píše, tak neskutečně se v tom koupe, v těch daných situacích, co se jim děje, v tom, jak se cítějí. Ale právě ten odstup nám dokáže způsobit to, že my nejsme v takovém tom emočním víru. No, asi souhlasí Berýsek, že teďka jako zabručel. Nebo nesouhlasí, nevím. A začalo svítit sluníčko, tyjo. Já jsem se tady oblíkla, protože byla zima a teď zrovna vysvětne sluníčko. Takže pak nejsme v tom emočním víru a vnímáme ty věci trošku jako reálnějc. Takže tak, fakt stručný video, protože i mě to hodně pomáhá v určitých situacích dát si ten odstup a podívat se fakt z toho nadhledu. A to už se snažím mít nějakou dobu, ale samozřejmě třeba sem tam se vyskytnou situace, kdy ten člověk je v tom totálně ponořený. Ale jenom takovej tip, protože ve chvíli, kdy my jsme v tom víru, tak máme i pocit, že nevidíme tu cestu ven. Což vidět tu cestu ven a vidět nějaký to řešení je pro nás to světýlko v tom tunelu. Takže tak. Takže to asi všechno dneska z vysílání z lesa. A opatrujte se, přeju vám krásný zbytek dne. No jo, v neděli už ho odvážím, tyhle. To bude slziček po 3 měsících tady s ním, tyjo. Ale už mám slíbený, že zase snad v červenci mi ho půjčí, protože zase někam poletí jeho páníček. A to je přesně ono, jo. A tady máte krásnou ukázku. Dívat se na to, jo, někdo by tady třeba přesně truchlil a říkal si, prostě Berýsek nebude, ale já tam vidím už zase to pozitivní. Tak ho zase uvidím v červenci, stejně teď celý červen budu pryč. A je to přesně to, že zase se na něj budu těšit. A to je ono. Jo, učit se vnímat i to pozitivní ve chvíli, kdy nám to přijde totálně negativní. Ale je to zase o té změně úhlu pohledu na tu věc. Jak se říká ten krásný příklad, když budete mít sklenici, tak někdo poloprázdnou, tak někdo uvidí tu sklenici poloprázdnou a někdo poloplnou. A to je pak to, co rozlišuje ty lidi od těch optimistů a od těch negativistů a mohli bychom dále rozstřiďovat, ale to bychom tady byli do rána a nemám spacák, takže já se loučím a mějte se krásně a víte co, srdíčku, dušičce, zdar, papa. Pa.